Pan Hýle. No, Víte, mám pro vás špatnou zprávu. Dnes ráno bohužel nenašli před Kvasickou školou autem sraženého Jakuba Knolla. Ne, bohužel. A vy jste byla v kontaktech velmi na prvním místě, takže cože? ano. Mrzí mě to. Ne, Leží, já tomu nevěřím. leží teď v kroměřížské nemocnici na Jirce. Můžu se zeptat, kdo volá? Pan doktor Hýle. Aha. A co mám si teď jako dělat? No, jen jestli byste se tam nestavila a nemohla nějaké přesnější údaje nám udat o něm. Tak já teď ne, já teď jakože nemůžu, ale jako nechápu, ať by se to stalo nebo co. Dnes ráno, když přecházel silnici, tak lidé okolo říkali, že ze zatáčky se vyřítil muž rychle jedoucí v autě a srazil ho. Má teď vnitřní krvácení a vypadá to s ním velmi špatně. Já nevím, jako vůbec nevím, jako, ale jakože Kubu jako znám, jo? Ale jako, nevím jako co říct, pardon, ale Prank call! To je blbec. Takže loučíme se s vámi a čau!